Je naprosto odlišný a je naprosto šílený. Joona Vatanen! Nádherný highchair, stoppie 270. Všechno koriguje rovnováhu a zadní brzdou. Kombo, přeskakovačky, jump to high chair, takže přeskok s nohama přes řídítka, high chair, cycle wheelie, takže vidíte krásný osmičky. Prostej masakr, protože Joona Vatanen jako jediný jezdec jezdí litrovou motorku s neskutečným výkonem. Tam motorka je totálně našlapaná. Výkon, foukání pneumatiky, styl, úpravy. Wow, fuck, vidli jste to. Jakékoliv proskoky, silové prvky a v tomto tělo hodnosti
všechno jenom díky tomu, jak cvičím.